Good morning, dneska tady máme Get Ready With Me. Mimochodem už mám i nový nechtíky. Jsou hrozně pěkný a já z nich mám hroznou radost. Už jsem si udělala culík a teď si půjdu dát můj skincare a pak takový lehký make-up, jelikož se nechci dělat vždycky hned jakoby prostě make-up, korektor, jo, vždycky si dám takový lehký make-up na ráno a potom třeba až když někam jedu, tak si dám teprve jako nějaký větší. No, takže co dneska použiju za skincare je tenhle krém Bioderma a tento skincare balzam na rty. OK, dala jsem si svoji skincare a teď si jdeme dát make-up. OK, začínáme blushem z Essence kalendáře. Mimochodem po ránu si dám takový spíš Essence produkty, protože mi přijde, že stejně jakoby prostě, že jsou taky po ránu nejlepší. Teď to jdeme rozblendit. Mimochodem štětce najdete na Sheinu. Stále mě, já jich mám fakt hrozně moc, jo, protože to bylo v jedné sadě. A vyšly mě asi na člověče, asi 50 korun, já fakt nevím. Ale jsou super a fakt jako další jdeme na highlighter. Opět to jdeme rozblendit. Mimochodem je to tekutý highlighter od Essence a je k nezaplacení. Je i takovej, že jako chladící, takže na léto ideální. A myslím si, že je to dokonce SPF, ale teď není. Ale jakoby fakt miluji. Teď si jdu vyčesat obočí, protože já si jako obočí nedělám, na to mně přijde, že jako nepotřebuji si ho dělat. A teď už jdeme na řazenku a na lesk. Požádala jsem sestru, aby mi to otevřela, což se taky stalo. Já mám hrozně malý řasy a já jsem úplně zapomněla na kleštičky, no nic, já už to řešit nebudu. No a lesk si vezmu tenhle ten letní